Od roku 2015, kdy do funkce nastoupil ředitel Michal Rylák, se základní škola Velké Pavlovice může pochlubit tradicí Dne otevřených dveří. Akce tu sice fungovala už dříve, ale s novým vedením dostala jinou podobu. Odehrává se v předvánoční atmosféře v duchu adventních zvyků. Tak ve třídách probíhají různé dílničky, kde si žáci můžou vyrobit nějaký ten výrobek, odnesí ho domů samozřejmě. Potom tady máme výstavy, na prvním stupni je výstava retro, v podstatě jsou různé věci z dob první republiky. Na druhém stupni máme výstavu také, kde se vlastně ukazují žákovské práce, taky ke svému výročí založení Československé republiky. No a v tělocvičnách potom v jedné probíhají sportovní soutěže a v druhé probíhají tréninkové jednotky v badmintonu. Ukázka s profesionálním trenérem. Pane učiteli, řekněte nám, v jaké třídě se nacházíme a co tu probíhá za dílničku. Tak nacházíme se ve třídě 8A. Je to třída, kde jsme si vybrali dílničku Anděle. Vyrábíme je z papíru pro ty menší děti a pro ty šikovnější takové už loutečky, už je to takový složitější. Já tady učím třetím rokem, přišel jsem z menší vesnické školy do tady té větší. Učím hlavně ten nejkrásnější předmět, což je matematika, protože tam je všechno dáno a myslím si, že i děti ten předmět mají rády. Hlavně fakt jako na základní škole se to dá, aby je to bavilo. A mně přijde, že i tahle škola jako nabízí takovou šanci těm dětem se rozvíjet. Je to spoustu jako kroužků i mimoškolních a i zaměření na sport, takže každý si tu může najít, co má rád. Program je určen pro rodiče dětí, ale i pro samotné žáky. Podívat se na svou alma mater přicházejí také absolventi a samozřejmě zájemci o studium. Schází se tu návštěvníci ze širokého okolí. Tak škola má již tradičně středisko volného času, které je provozováno při základní škole Velké Pavlovice a máme velký počet kroužků, které každoročně otevíráme. V dnešním školním roce je to 20 kroužků a máme pestrou nabídku, takže od těch sportovních kroužků, jako je badminton, florbal, tak máme kroužky, které pomáhají třeba dětem ve výuce, to je kroužek dyslektický, logopedický a potom máme velké množství sportovních kroužků, které teda už jsem zmiňovala. Dál máme velice oblíbený letošním roce kroužek atletický, tam se přihlásilo velké množství dětí, protože nám přišla nová paní učitelka, která vlastně se atletikou zabývá, takže ten je velice úspěšný. Dál je velice úspěšný kroužek vaření, to máme také 3 kroužky vaření a děti chodí vařit tady do naší kuchyňky, takže to se tady taky dětem velice líbí. No a potom máme takové rukodělné kroužky, jako je třeba malý kutil, tam zase děti si chodí do dílen vyrábět nějaké předměty. Stejně jako ty předchozí, také čtvrtý ročník se těšil hojné účasti, což pořadatele velmi těší. Výuka probíhá na obou stupních, v podstatě ten druhý stupeň je starší, tam začala výuka 1.9.1923, prvním ředitelem byl Alois Rohlík v podstatě. No a ten druhý stupeň, tam byla ta budova založena roku 1930, myslím 24.8. A v podstatě kancelář prezidenta dala svolení používat název Tomáše Garrigua Masaryka. No a v roce 1953 se to spojilo, takže ta měšťanská škola se spojila s obecnou, no a vznikla současná základní škola. Zřizovatel spravoval střechu vlastně a předtím jsme dělali ještě šaty. Jo, takže celá ta tělocvična dostala teda už, myslím, slušnou injekci finanční, takže ta akce se zdařila a je to určeno jak pro žáky naše, tak pro žáky gymnázia i pro širokou veřejnost. Pane řediteli, jaké další projekty škola chystá? Tak my jsme letos získali ještě projekt Evropské unie na rekonstrukci učebny fyziky a chemie a jazykovou učebnu.